Vítám vás na slavnost aktu k ukončení vaší školní docházky zde v Hrastavě. Také z vás všechny naše milé žáky a rodiče vítám na slavnostním aktu předávání vysvědčení. Těmito slovy zahájili starosta města a ředitel školy slavnostní předávání závěrečného vysvědčení žákům 9. tříd. V Hrastavě jde již o téměř 20-letou tradici. Zatímco v předchozích letech se akt odehrával v obřadní síni městského úřadu, letos poprvé se uskutečnil v atriu radnice. První část patřila třídě 9C. Kateřina Horňáková. Jak bohatou sbírku knih má doma Kateřina? S největší pravděpodobností tam Jiráska ani Čapka nenajdeme, ale určitě by v ní neměly chybět klasikové z oboru vaření. Eliška Jankovcová. 9C bývalo o přestávkách během školního roku občas rušno, někdy až moc, ale ani desítky decibelů někdy neprobudili Elišku, která jako šípková růženka se pohroužila do hlubokého snění, často i o hodinách. Albert Janouš, jeho, ty vole, se nesl chodbami až do sporovny v prvním patře, a když byl ve formě, což bylo téměř denně, tak i do prodejny viner v sousedství školy. Eliška Kalousková. Až z Lukášova u Jablonce nad Nisou dojížděla Eliška celé 4 roky do naší základní školy. Lenka Křelinová. Naše zdravotnictví potřebuje chytré, vzdělané, pracovité, ochotné, milé. Lenka bude studovat na střední zdravotnické škole v Turnově zdravotní sestry. Dan svým vysokým vzrůstem míří k oblakům. Školní výsledky byly spíše pozemské, ale to nic nemění na tom, že byl přijat na střední hospodářskou a lesnickou školu ve Friedlandu obor opravář zemědělských strojů. Matěj Káček. Pro jeho vzhled zařadili spíše k hnutí hippie v konce 60. let než deváťákům vycházející ze základní školy. Nestává se příliš často, aby absolvent 9. třídy měl takový mužný plnovou, za který by se nemuseli stydět ani pan učitel Ramirez, ani pan učitel Vojtíšek. Sofie Helen Soukupová. Na první pohled tichá, klidná, pokorná Sofie. Ale pozor si musí dát všichni její budoucí nápadníci. Jak si představuje rozdělení domácích prací, prozradila ve své slohové práci na téma, jak jsem uklízela pomalování. Jennifer Karolina Stojanová. Ta to relaxuje. Nejraději ve vodorovné poloze. A její životní filozofii lze vyjádřit asi takto. Přišla jsem domů a na stole jsem viděla ležet učebnice a sešity. Tak jsem si řekla, že si lehnu také. Nikola Strnadová. Málo kdy se v autodílnách setkáme s ženami. Na nejvýš tak administrativní funkci. Ale u Nikoly tomu bude jinak. Lucie Svobodová. Málo kdo má tak přesné, cílené, vtipné a často ironické poznámky. Dovede rychle a bystře uvažovat. Zajímá se hlavně o počítačovou techniku a proto se přihlásila na střední školu informatiky a služeb ve Dvoře Králové nad Labem. Ondřej Karel Švec. Školu příliš nemiloval. Ondra se přihlásil na střední školu na bojišti v Liberci, obor opravář motorových vozidel. Sofie Tomanicová. Od září začne na obchodní akademii v Liberci studovat Sofie a za 4 roky se z ní jistě stane erudovaná ekonomka, která pomůže vyřešit ekonomické problémy nejen u nás, ale určitě i v rámci EU. Jiří Tvrdek. Jirkovým krédem v 9. třídě bylo žádné vzrušo, klid, pohoda, žádné nervy s přijímačkami, neboť přirozená inteligence to jistí. I když po celou školní docházku jste rádi měli poslední slovo a my jsme vám v tom bránili, tak dneska tomu bude jinak. A to, že to poslední slovo patří vám. Než tomu ale jistě dojde, tak je třeba poděkovat vaší paní učitelce třídní. Není to tak dávno, co jsme na tuto školu nastoupili jako vyplašení prvňáčce. A dnes je ten den, kdy možná ještě vyplašenější v očekávání toho, co nás čeká. Tuto školu opouštíme. 9 krásných let uplynulo jako voda. Zažili jsme zde mnoho krásných dní. Strávili jsme společně stovky hodin ve třídě. Potkávali jsme se na chodbách, v jídelně. Prožili nezapomenutelné chvíle na
školních výletech či lyžařské výcvikách. Bylo to i 9 let tvrdé práce, zkoušení, opakování, testování, vybuchování. Pravda, ne všichni prošli touto cestou bez následků. Někteří si odnáší psychickou újmu, někteří nové znalosti a někteří dokonce i schopnost číst, psát a počítat. Ale to není všechno. Teď už umíme rozlišit 7 druhů uhlovodíkových derivátů. Kdyby nás na ulici někdo zastavil a zeptal se na zvení táletové kružnice, všichni mu určitě odpovíme. Víme všechno o zdravém stravování člověka v důchodovém věku. Dokážeme rozeznat 15 druhů sedimentů, 10 druhů vybřeží a 17 letosférických desek. Můžeme psát všemi 10 se zavázanýma očima a 800 vyhneme po 3 minuty. Po prázdninách začne nová etapa našeho života. Nastoupíme do různých středních škol v různých městech i krajích naší krásné republiky. Naše další směřování bude záležet jen a jen na nás, jestli z nás budou obětavé zdravotní sestry, strojní inženýři a programátoři s originálními nápady, šikovní automechanici, zdatní ekonomové či obchodníci, nebo jen profesionální chlapeči. Tato škola nám pomohla vybudovat základy, na kterých budeme naše kariéry stavět. Proto děkujeme všem, kteří se na jejich tvorbě podíleli. Děkujeme všem našim učitelkám i učitelům z 1. a 2. stupně za jejich trpělivost, ochotu a úsilí. A do dalších kantorských let vám přejeme ty nejhodnější žáky pod slunce. A vám, milí spolužáci, příjemnou úspěchu v nové etapě vašeho života. Jak napsal klasik české literatury Jaroslav Seifer, každého dne si něco končí, ale každého dne si něco počíná. Něco překrásného se počíná. Tak ať se to překrásné týká nás všech.